Dobrý den, dnes vám řeknu něco o spánku a jeho poruchách. Spánek je důležitou fyziologickou potřebou, ale důležitým psychickým procesem. Nedostatek spánku nebo jeho narušení může vést k depresím, úzkostním stavům nebo dalším psychickým problémům. V průběhu spánku dochází ke konsolidaci paměti, regulaci emocí, regeneraci imunity a ke snížení stresové zátěže. Máme dvě fáze spánku, kterými jsou NREM, Non-Rapid Eye Movement. Tento typ spánku je velmi hluboký, regenerační a jenom velmi málokrát se stává, že bychom se z něj probudili. Pak máme REM spánek, ten je naopak velmi lehkou fází spánku. V průběhu spánku se zpracovávají emoce, vzpomínky a další kognitivní funkce. Tento REM spánek je známý tím, že v průběhu jeho fáze sníme. NREM a REM spánek se v průběhu noci střídají. K spánku patří i jeho poruchy. Nemá je sice každý člověk, ale můžou se u něj vyskytnout. Asi k těm nejznámějším patří insomnie. To je porucha, kdy člověk nemůže usnout, i když chce. A když usne, tak je to na opravdu velmi krátkou chvíli. Pak máme narkolepsii. To je opak insomnie. Narkolepsie je neurologická porucha, při které člověk usne kdykoliv v průběhu dne. Na touto poruchu nemá kontrolu, čímž se z narkolepsie stává i dost nebezpečná porucha, protože když člověk usne za volantem, může to mít špatné následky. Psychologickým důsledkem narkolepsie je sociální izolace. Pak máme spánkovou apnoe. Spánková apnoe fragmentuje spánek, je doprovázena apnoickými epizodami, při kterých se člověku zastaví dýchání, přestane se mu okysličovat krev, což má za následek další zdravotní problémy. Jako poslední máme parasomnii a noční můry. Ty jsou často připisovány posttraumatické stresové poruše, ale není tomu tak vždy. Noční můry může mít i člověk, který měl lehce traumatický zážitek z dne, například dítě zhlédne hororový film a pak má v noci noční můry. Parasomnie je projevem poruchy koordinace biologických a psychologických procesů v organismu. Děje se v průběhu NREM spánku, čímž tento hluboký a regenerační spánek narušuje. Tyto nemoci, které jsem vyjmenovala, jsou alespoň z části léčitelné, některé i úplně. Tak například insomnie je léčitelná kognitivně behaviorální terapií, bylinnými doplňky a léky na spaní. Narkolepsie je léčitelná kognitivně behaviorální terapií, léky na stimulaci bdělosti a léky na kataplexii a REM. Spánková apnoe je léčitelná chirurgickým zákrokem, orálními pomůckami a změnou životního stylu. Noční můry a parasomnie jsou obě léčitelné relaxací a meditací, léky a kognitivně behaviorální terapii. Na parasomnii však existuje víc léků, protože se rozděluje na náměsíčnost, noční děsi, probuzení ze zmateností, noční pomočování, skřípání zubů a mluvení ze spánku.
Parasomnie je celkem běžná pro děti a s přibývajícím věkem by měla ustupovat, ale některým dospělým zůstane. Spouštěč nebo příčina parasomnie je často připisován stresu. Děkuji za pozornost.